Ondro, ze třech domácích zápasů 3 body a 3 tvoje vychytané nuly. Jak hodnotíš to tvoje skóre, ty nuly? Tak když budu hodnotit sebe, tak jsem spokojený, protože dostat 3 zápasy po sobě doma branku, to je, si myslím, že je dobrý, ale nedali jsme ani jednu, to je to samý, takže a to je horší, protože my potřebujeme body, ale bohužel jsme střelecky úplně impotentní, takže v tomhle je ten náš problém, my se musíme prostě chytit nějakou brankou doma a věřím, že kdybychom proměnili třeba hned v té druhé minutě na 1-0 jsme šli a tak by to bylo, že bychom se dostali do klidu a bylo by to mnohem lepší. Tyhle ty 3 domácí zápasy byly jak přes kopírák, nepřijde ti? Jo, je to pravda, byl takový podobný, když se nad tím zamyslím. Nevím, čím to je, ale měli jsme nějaké šance, nevyužili jsme, nakonec jsme mohli ještě prohrát, ještě je to tam nespadlo, ale takže asi tak. Jak jsi ty v bráně dnes zapotil? Jo, tak něco jsem si zachytal, jsem spokojený se svým výkonem, ale říkám, nemáme 3 body a to je pro nás hlavní, kdybychom 2-1 vyhráli a 0 neudržel, tak jsem spokojenější, ale bohužel prostě.